Ahoj, tohle video točím 2. ledna roku 2020 a z největší pravděpodobností i v tento stejný den vyjde. Než se ale dostaneme k samotnému videu, rád bych vám všem popřál hodně štěstí a hlavně zdraví do nového roku 2020. Ať se vám splní vše, co si přejete a ať, jak se tak říká, nabide vašich očekávání. Dneska pro někoho smutná, ale troufám si říct, že pro velkou část lidí veselá zpráva. Dávám si pauzu. Nejen na YouTube, ale taky na Instagramu i na TikToku. Jednoduše řečeno, asi celý měsíc leden nebudu aktivní. Možná se ptáte proč, co mě k tomu vedlo. To vám hned řeknu. 2000 years later. Za ten poslední rok se toho událo tolik, nechci se k tomu úplně vracet, vy asi víte, o čem přesně mluvím, o těch videích, které jsem točil a tak dál. A proto jsem si řekl, že potřebuju na chvilku vypnout. Neříkám, že se v průběhu toho ledna nevrátím, nebo že jsem tam něco neudělám, nevydám, protože na Instagramu ještě musím splnit nějaké spolupráce, které mám z minulého roku, takže tam něco vydám, ale z největší pravděpodobností na ten YouTube ani na TikTok třeba nevydám celý leden video. Nice. Co budu mezi tím dělat? Budu pracovat na tom, abych od toho února byl zase nový člověk, abych byl svěží, abych ty videa, které pro vás budu točit, byly točeny ze srdíčka. A nebyly to už takové ty blbosti, jako jsem točil doposud. Ano, teď si řeknete, ale Ondro, ty už si asi 3x vydával video, kde si říkal, že takové blbosti, fejky a tak dál točit nebudeš. Ano, to je pravda, ale i když si teda myslím, že pořád jsem takové, jak se říká v hlavě, i v těle dítě, tak si myslím, že trošku dospívám a videa typu klaun a tak dál už opravdu točit nehodlám. Nevím, prostě už jsem z toho nějak asi opravdu trošku vyrostl. A videa, které plánuju na ten únor, tak budou úplně jiná. To neznamená, že v lednu nebudu točit, já točit budu. Why are you crying? Asi nějakým způsobem, ale ty videa vydávat nebudu, až od toho února. Každopádně další věc, na kterou se chci zaměřit, bude třeba grafika, profilovka mého YouTube kanálu, kterou chci úplně změnit, protože už je to celkem dost stará věc. Wow! Já vím, možná se na můj návrat těšit nebudete, někteří doufám ano, protože vím, že pořád mám své věrné fanoušky, i když jich hodně ubylo, hodně jsem jich ztratil, ale za ten rok 2019 taky spoustu nových lidí, kteří mě znají, získal. Ať už v tom dobrém smyslu, tak v tom špatném. Tohle video mělo být jenom takové kratší, chtěl jsem jenom teda říct, že na sociálních sítích nebudu aktivní, nebudou ve většině žádné příspěvky, samozřejmě online budu, takže pokud mi někdo napíše a bude to něco, co mě zaujme, tak samozřejmě odepíšu. Nebo se s váma budu různě takhle kontaktovat, ale nebudu přidávat příspěvky, jak říkám, jenom na ten Instagram kvůli nějakým spoluprácím, ale to asi pochopíte. Tak 5 minutes later. Že všem přeju, jak už jsem říkal, šťastný nový rok. Prožijte ten leden beze mě klidně, protože teď určitě tady bude spousta komentářů, konečně se na to vykašlal. Ale ne, nebojte se, takovou radost vám zase neudělám. Úplně se na to nevykašlu a bude to jenom v tom lednu. Tak jo, pro toto video to bude asi úplně všechno. Tohle je jedno z mých nejkratších videí, které jsem kdy vydal. A mějte se celý leden hezky. Ano, prostě už potřebuju pauzu.